sound, musical sound, sound belongs to two. When, if or not, scriptures alone, musical, musical. Sculpture sonore, when, if or not, are gone to the very world. The sculpture musical, musical. Musical. If or not, sculpture musical, sculpture to put the world. Musical. Animace Ticha, možná diktonická představa, ticho se pojí spíše s definitivou smrti nebo spánku. Pokud se ticho odmlčí, co zazývá pak, není hodnější z té animace, nějaká animalizace. Ticho současné hudby. Tak se mi zdá, že to směruje velké rozptýlenosti nejrůznějších prostě pohledů. Tady nějakým způsobem jsme pořád ještě schopni sami zaštítit nebo ustát, vstřebat, jo? Ale co bude prostě v budoucnu, co se z toho může stát, nebo nemůže, to nedovedu vůbec posoudit. Já lidí z pousmání hledím do její tváře, hledím, jak zlý nástěr v zemi, jako se hledí do hlavní, vysvačen do saka, se statečnou písí na rtech a s touto bojovou helmou uprostřed tohoto svého malého kruhu, s touto helmou čelistí osličí samsonovskou a hrdinskou. Pak, jak se něco přihodí, už to náhoda není. Náhoda existuje do té doby, dokud se nepromění, jako peníze. Lidé často říkají, že vlastně neví, co by si o tom měli myslet. Já doufám, že to je tak v pořádku, protože když to jaksi je mimo kategorie, tak to s tím myšlením a je to potom takový složitější někdy.